Kořínek a sedmčí Gerža. Domácí trenér Matějka Pavel se svým asistentem Vlastíkem Honkem posílají toto družstvo. Jedničku má Pavel Žák, 4 Přívratský, 5 Hrnčíř, 6 Herout, 7 Štěpánek, 9 Kurada, 11 kapitán družstva Míše Kamic, 13 Zálka, 14 Kučera, 15 Kůn a 16 Šimočko. Přejeme vám příjemnou sportovní podívanou. Domácí nastupují v dresu bílo-modré a hostující družstvo SK Dobruška nastupuje v zeleno-černém. Thank you.
Thank you.
Ciao.
17. minuta utkání a hostující hráč číslo 8, Dereček Roman, otvírá skóre tohoto zápasu. Stav utkání městský fotbalový klub Trutnov B, SK Dobruška 0-1. Tak se omlouvám, branku dal hráč číslo 9, Marcel Majer. Thank you.
Ve 30. minutě utkání první třídy mezi městským fotbalovým klubem Trutnov a SK Dobruška je stav srovnán na 1-1 zásluhou kapitána družstva Michala Kamice, který proměnil pokutový kop. Čtvrtá minuta, probíhá krátké občerstvení hráčů družstev. Stav zatím utkání je nerozhodný 1-1, když za hosty střídal vedoucí branku hráč číslo 9 Majer a za domácí vyrovnával kapitán družstva číslo 11 Míša Kamic. Thank you.
Sí, siento que estaba.
Thank you.
hlavní rozhodčí utkání Petr Buchta ukončil prvních 45 minut za stavu 1-1, když vedoucí branku hostí střídal hráč číslo 9 Majer, za domácí vyrovnával kapitán družstva Míša Kamic.